Vážení přátelé, vítám vás u šesté části studia politického islámu. Jako podklad pro toto studium nám opět poslouží literatura vydaná Centrem pro studium politického islámu Česká republika. Budeme opět čerpat z knihy doktora Bila Warnera samostudijní kurz politického islámu. A teď už pojďme k dnešnímu tématu. Na programu jsou dvě lekce s názvy slzy džihádu a právo šaria. A nakonec bude závěr knihy. Lekce 13. Slzy džihádu Slzy džihádu odkazují na smrt 270 milionů lidí během posledních 14 set let. Všichni byli zabiti ze stejného důvodu. Nevěřili, že je Mohamed Aláhovým prorokem. Jak to začalo? Po Mohamedově smrti byl Abu Bakr zvolen chalífou, nejvyšším vládcem veškerého islámu. Měl muslimy vést po duchovní i politické stránce. Byl tedy kombinací papeže a krále. Abu Bakr věnoval tři roky tomu, aby zajistil, že arabští muslimové neopustí islám. Odpadlík je člověk, který chce opustit své náboženství a v islámu je za to trest smrti. Spory týkající se odpadlictví pokračovali po celou dobu jeho vlády. Po smrti Abu Bakra se druhým chalífou stal Umar. Navázal tam, kde Mohamed skončil, protože se Mohamed v závěru života soustředil na útoky proti křesťanům severně od Arábie. Tito křesťané byli káfiři, Islámu se doposud nepodřídili. V té době nebyl blízký východ ani zdaleka takový, jak ho známe dnes. Jednalo se v podstatě o řeckou kulturu. Řekové byli mořeplavci a obchodníci a řecká kultura se díky tomu rozšířila kolem celého okraje středozemního moře, včetně Sýrie a severního Egypta. V severní Africe tehdy panovala řecká kultura. A pod vlivem řecké kultury byla samozřejmě i celá Anatolie, to je dnešní Turecko. Jednalo se o vysoce rozvinutou kulturu, která se ovšem potýkala s ohromnými problémy: stárnutí populace, úpadek a rozklad. Řekové vedli dlouhou dobu válku s Peršany. Tato vleklá válka způsobila, že Peršané i Řekové byli oslabení, takže se devítisetletá vláda řecké kultury v oblasti středozemního moře chýlila ke svému konci. Krom toho byli Řekové velmi nejednotní v oblasti náboženství. Křesťanství mělo několik odnoží a Řekové v Konstantinopoli praktikovali jiný druh křesťanství než křesťané v Jeruzalémě, Sýrii či Egyptě. Tyto rozdíly stačily k tomu, aby způsobili nesnášenlivost. Tak tedy vypadal svět, který Umar napadl a dobil. Umar území dobil tak rychle, že ve skutečnosti nebyl schopný mu vládnout, ale měl k dispozici ohromné bohatství, protože mu během 30 let padly do rukou Sýrie, Perzie, Irák, Egypt a Severní Afrika. Veškerá řecká kultura s výjimkou Anatolie byla zničena. Vzniklo zcela nové uspořádání světa. Dhymí Zpočátku si křesťané do značné míry mohli vládnout sami, jen museli do Medíny posílat daně. Po sjednocení říše Utmánem, třetím chalífou, se věci začaly měnit. Islám již nedobýval další území, místo toho se začal sjednocovat nastalo období dhýmí. Být dhýmím obnášelo placení neúnosně vysokých daní, ale také znamenalo, že se dhýmí stávali druhořadými občany ve své vlastní zemi. Například v Egyptě se koptskou kulturou obzvláště opovrhovalo. V té době byli koptové, potomci faraonů křesťany. Islám křesťanský a koptský Egypt napadl. Dnes je Egypt arabský a z 90% muslimský. Koptové žili celá staletí jako dýmí a to vedlo ke zničení jejich kultury. Takový vedli život. Severní Afrika se dostala pod nadvládu islámu. 600 let křesťanství zmizelo. Kultura řeků, římanů a Evropanů to vše bylo zničeno. Poté začal islám vyvíjet nátlak na řeckou Anatolii. Všude, kam tehdy muslimové pohlédli, viděli křesťany, kteří byli bohatí, vzdělaní a velmi kultivovaní. Arabové všechny tyto věci postrádali. 900 let starý svět Blízkého východu se naprosto změnil. A všimněte si jedné věci. Za posledních 14 let se naopak nezměnil, jen se více islamizoval. Křesťané neměli ani ponětí o tom, co je zasáhlo, Nikdy nemluvili o nájezdnících jako o muslimech, místo toho je nazývali Araby nebo Saracény. Křesťanský biskup z Jeruzaléma v roce 637 psal o ničemných, bohem opovrhujících Saracénech, kteří zapalovali města, ničili úrodu, pálili kostely a zanechávali po sobě sled zkázy. Od samého počátku se ukazovalo, že křesťanští vůdci džihadistické invaze nechápou. Nazývali nájezdníky všemi možnými krutými jmény, kromě muslimských džihadistů. Vedení církve obvinovalo z invaze zlo, nikoli islám. Od samého počátku nebyli křesťané schopni se na islám podívat zpříma a pojmenovat ho pravým jménem. Za posledních 14 let se toho v křesťanském vedení moc nezměnilo. Křesťanství bylo vždy poznamenáno vnitřními spory. Když členové jedné z odnože křesťanství viděli, jak v důsledku džihádu zaniká jiná církev, zdůvodňovali to tím, že Bůh potrestal další nepoctivé křesťany. Samozřejmě to netrvalo dlouho a i oni se stali jeho oběťmi. Opět nikdo nepochopil pravou podstatu islámu. Po dobytí křesťanských území ovládal islám křesťanské vůdce silou. Pro dobro islámu byli zavražděni pravoslavní patriarchové, jako například Alexander II. a Krištof z Antiochie. Místní Arabové pomáhali muslimům dobývat to, co je dnes Irákem tedy území křesťanského národa. Muslimové ničili kláštery, zabíjeli mnichy, pálili kostely a násilně nutili křesťany konvertovat. To vše se dělo v letech 635 až 642. Islám napadl Palestínu, Sýrii, Mezopotámii, Perzii a Arménii. Země museli snášet útočné nájezdy. Ti, kteří uprchli, byli zotrčeni, ženy byly znásilňovány a pětina kořisti putovala k chalífovi džihád si na sebe vydělával. Po dobytí území přišel na řadu status dhýmí, polovičního otroka. Dhýmí stále mohli mít své církevní stavby, přesně i ty, které jim ještě zůstaly. Křesťanství však nesmělo být praktikováno, mimo kostely a domovy se o nich ani nesmělo mluvit. Křesťana, který se pokusil muslima konvertovat, čekal trest smrti. Křesťané měli zakázáno číst Korán. Tento prvek je důležitý, protože přispívá k udržování nevědomosti křesťanů. Projevuje se to i dnes, po 14 letech. Křesťané ani jiní káfiři se dodnes s dějinami ani doktrínou islámu nezabývají. Každý, kdo se nezabývá dějinami nebo doktrínou islámu, včetně křesťanů, je dýmý. Status dhýmí má svůj počátek v nevědomosti. Lékem na nevědomost jsou znalosti. Jakmile si dhýmí začnou uvědomovat dějiny a doktrínu pro následování, otevřou se jim oči a stanou se káfiry. Skáza Anatolie trvala několik set let. Pojednává o tom zpráva od jednoho muslimského historika, který s potěšením informuje, že bylo zničeno 30 tisíc církevních budov. Některé z lépe vyhlížejících budov čekal zvláštní osud. Z těchto míst se staly mešity. Když islám dobije nějaké území, postaví své mešity na základech nejlepších kostelů nebo chrámů. Takhle to je vždy, protože to vychází z Mohamedova příkladu neboli Suny. Mohamed a náboženská válka Ničení náboženského umění rovněž odkazuje k Mohamedovu příkladu. Hned když islám dobil nějaké město, kostely byly znesvěceny. Křesťané se do nich později opět mohli vrátit, pokud se islám rozhodl, že jim je nechá. Umění, zejména náboženské umění, je považováno za urážku islámu. První věc, co Mohamed udělal, když se vrátil do Meky a pomodlil se, bylo, že zničil veškeré náboženské umění. Výsledky jeho nájezdu můžeme vidět v jeskyních podél hedvábné stezky, kde muslimové na všech buddhistických nástěných malbách vydlabali oči a odstranili ústa. Během dobývání Konstantinopole se odehrál jeden zajímavý vedlejší příběh. Dobývání střídavě postupovalo a zase ustupovalo. A tento vedlejší příběh se týká lidí na územích, která byla již poražena. Když Arabové v Konstantinopoli prohráli bitvu, propukly na poražených územích násilné nepokoje plné hněvu, během nichž muslimové zabíjeli křesťanské dhýmí. Toto pronásledování způsobilo, že křesťané na Blízkém východě zoufale prosili o pomoc své bratry v Evropě. Křížové výpravy jsou tedy jedním z mála období, kdy se křesťané snažili pomoci jiným křesťanům na Blízkém východě. Křížové výpravy bychom měli studovat, abychom věděli, jak se dá křesťanům pomoct v jejich boji proti islámu. Ázie Na východě nebyl džihád veden jen proti křesťanům, útočil na všechny. V té době byla Perská říše ji zničena. Islám zničil zoroastrismus, náboženství peršanů. Zoroastrismus byl úplně vyhlazen, a proto si dnes historici ani nemohou být jistí skutečnou podstatou zoroastrismu, protože bylo zničeno opravdu velké množství jeho posvátných textů. Islám se přesunul směrem k Hindustánu. Zásluhou džihádu má dnešní Indie zhruba poloviční rozlohu, než jakou měla původně. Po cestě směrem do Hindustánu se islám zastavil v Afghánistánu a zničil buddhismus, který tam praktikoval. Poté muslimové obrátili pozornost na hinduisty. Útok proti hinduistům se podobal útokům, které byly vedeny proti křesťanům, buddhistům a peršanům. Když muslimové začali útočit na peršany, proběhlo před bitvou vyjednávání a vůdce perských vojsk se zeptal – kdo jste a proč jste tady. Peršané totiž ještě s Araby nikdy nebojovali. Hadí z Buchárí 4, 53, 386 uvádí, co jim na to muslimové odpověděli. Náš prorok, posel našeho pána, nám nařídil s vámi bojovat, dokud sami nezačnete uctívat Aláha nebo platit džizju, daň, kterou platí dhýmí, a náš prorok nám oznámil, že náš pán říká, že kdokoliv z nás bude zabit, půjde do ráje a bude tam žít ve velkém přepichu. Ti z nás, kdo přežijí, se stanou vašimi pány. Toto je dokonalé vyjádření džihádu. Hindustán byl napaden z úplně stejného důvodu jako Perzie, Anatolie, tedy dnešní Turecko, a Blízký východ. Je důležité si uvědomit, protože lidé si často myslí, že když muslimové do nějaké země vtrhnou, možná její obyvatelé prostě jen dostali, co jim patřilo. To ale není pravda. Jejich jedinou chybou bylo to, že byli káfiři. Vyhlazování hinduistů Právě tak, jako byla zničena kultura Blízkého východu, byla zničena i hinduistická kultura. Měli byste vědět, že hinduisté, tak jak je známe dnes, nejsou tím, čím byli před příchodem islámu. Islám hinduistickou kulturu změnil. Před příchodem islámu byli hinduisté hrdou kulturou. Byli průkopníky v intelektuálních teoriích, v matematice a filozofii. A byli velmi bohatí. Hindustán byla říše, která existovala tisíc let a byla relativně míru milovná. V časech míru nahromadíte obrovské bohatství. Totež se povedlo i buddhistům v Afghánistánu. Dobře se jim dařilo, protože se vzdali válčení. Z buddhistů si můžeme vzít příklad, protože ukazují, co se stane, když s islámem jednáte míru milovně. Buddhističtí pacifisté byli vyhlazeni. Je důležité si uvědomit, že polovina hinduistické kultury dodnes přetrvává proto, že měli kastu válečníků. Nikdo z pacifistické buddhistické kultury v Afghánistánu nepřežil. Džihadistické invaze probíhaly na území, která se dnes nazývá Indie, ve třech vlnách. První bitva se odehrála v roce 1712 našeho letopočtu v Debalu poblíž Karačí. Všichni muži starší 17 let byli zabiti a ženy a děti zotrčeny. Druhá vlna přišla v roce 1000 našeho letopočtu do severní Indie. Třetí vlna přišla v roce 1206 našeho letopočtu. Útoky byly opravdu brutální. Invaze přinesla smrt, znásilnění a zotrčení a zničení místní civilizace. Nakonec byli hinduisté rozdrceni přišli o polovinu svého území. Byli prodáni do otroctví. Ještě dnes nesou zeměpisné atlasy stopy těchto událostí. V Afghánistánu se nachází horský ježbet nazývaný Hindúkuš. Hindúkuš znamená pohřební hranice hinduistů. Gandhi, zbožný zrádce. Území, které dnes nazýváme Pákistánem, bylo původně součástí Indie. Britové oddělili Pákistán od Indie, aby se z něj mohla stát čistě islámská země. Při zrodu Pákistánu byl zavražděn přibližně milion hinduistů. Za vším stál Gandhi, sekulární světec, jehož pacifismus a přístup dhýmí vedl ke smrti milionu hinduistů. To Gandhi řekl, že ačkoliv všichni hinduisté museli opustit Pákistán, žádný z muslimů v Indii tuto zemi opustit nemusí. V současnosti muslimové rozkládají Indii zevnitř. Gandhi byl velkým zrádcem hinduistické kultury. Gandhi a afgánští buddhisté ukazují, že pacifismus vede k úplnému vyhlazení za nejkratší možnou dobu. V další části Indie, Bangladeši, pokračuje islamizace i v současnosti. V roce 1947 byl Bangladeš ještě přibližně z jedné třetiny hinduistický. Dnes žije v Bangladeši kolem 9% hinduistů. Tento pokles si vybírá strašlivou dáně. Ženy a muži, kteří v Bangladeši zůstali, jsou denodenně tvrdě pronásledováni. Policie odvrací zrak od případů, kdy nějaký muslim chrstne kyselinu do tváře nějaké hinduistky. Proč to dělá? Protože nemá zahalenou tvář. Policie případ nevyšetří, protože policie je muslimská. V tomto krátkém přehledu nemáme dostatek prostoru na to, abychom popsali otřesnou přeměnu Anatolie na Turecko. Nemáme ani prostor k tomu, abychom vylíčili strašlivé pronásledování pravoslavních křesťanů ve východní Evropě. Džihad v současnosti První 11. září se odehrálo v roce 1683, kdy Evropané vyhnali muslimy od bran Vídně. Samozřejmě o několik let později nastal další 11. září. S tím souvisí jedna důležitá věc. Islám nikdy nezapomněl, že byli muslimové vyhnáni od bran a že byla hrdá turecká armáda poražena. Nikdy na to nezapomněli. V Americe jsme tušili, proč si vybrali toto datum. Byli jsme zcela bezradní a naše nevědomost předurčuje, jak se díváme na podstatu islámu. Káfiři si nikdy nepamatují dějiny, které jsou spojeny s šířením islámu. Islám nikdy nezapomíná. Pokud se nechceme islámu podřídit, musíme se s těmito dějinami seznámit dříve, než na ně budeme vzpomínat sami. A musíme vzdělávat ostatní, aby před dějinami politického islámu přestali zavírat oči. Od 11. září došlo k více než 16 956 džihadistickým útokům. Lidé na celém světě trpí, a vy se o tom nikdy nic nedozvíte, protože náš tisk nechce informovat o teroru, ke kterému dochází v souvislosti s politickým islámem. Nemůžeme z toho však vinit tisk, protože na žádné z našich škol, ani na těch křesťanských, se o strašlivých dějinách vyhlazení 60 milionů křesťanů neučí. Žádná škola neučí o vyvraždění 10 milionů buddhistů, 80 milionů hinduistů a 120 milionů afričanů. Jestliže neznáme historii, jsme odsouzeni k tomu, aby se opakovala. Islám pokračuje v zabíjení káfirů a káfiři pořád jen říkají, postaráme se o ten problém tak, že budeme předstírat, že neexistuje. Zcela odmítáme připustit, že se jedná o kulturu, která je odaná tomu, aby zničila naši káfirskou kulturu. Když pojedete do Iráku, nenajdete křesťanský Irák. Když pojedete do Egypta, nenajdete křesťanský Egypt. Obě země jsou islámské. Existuje jen jediný způsob, jak to zastavit. Na káfirských školách se musí učit o dějinách spojených se slzami džihádu. Jak je možné, že se rozšiřování islámské říše považuje za úžasnou historii a že se nikdo nezmíní o utrpení dhýmí a smrti 270 milionů lidí? Dokud se toto nezmění, jsme v Americe i jinde ve světě odsouzeni k nekonečné zkáze. Lekce 14. Právo šaria Islám je politickým systémem, Kulturou a náboženstvím. Jako politický systém má svůj právní řád zvaný šaria nebo také právo šaria. Možná bych ještě dodal, že není třeba používat celý termín právo šaria, v podstatě stačí říkat šaria. Nicméně prozatím nám ke studiu islámu poslouží termín právo šaria lépe, neboť pro začátečníky je jeho význam jasnější. Právo šaria jako skutečná hrozba pro naši civilizaci. Většina lidí, kteří vnímají islám jako hrozbu pro naši civilizaci, má na mysli džihád. Existuje však něco ještě mnohem nebezpečnějšího, než je džihád, a to je právo šaria, islámské právo. Právo šaria je ale jiné než právní systémy, které známe. Právo šaria nezahrnuje jen běžné právní záležitosti, jaké by nás mohly napadnout smlouvy, závěti nebo trestní právo ale obsahuje i pravidla o tom, jak vést rodinný život, souložit, konat pobožnosti, modlit se, zdravit a další pokyny, které bychom my nazvali náboženskými a kulturními. Právo šaria tohle všechno obsahuje proto, že vychází z Koránu Suny. Suna je obsažena v síře, Mohamedově životopise a v hadísech jeho tradicích. Právo šaria je soubor směrnic, jak je můžeme nalézt v Suně a v Koránu. Je pokusem, jak celou společnost přestavět do podoby, jakou měla Arábie za Mohamedových časů. Právo šaria můžeme vidět jako Mohamedovo dílo věnované snaze donutit každého člověka, aby ve všech ohledech jednal jako Arab z Medíny roku 632. Proto jde do takových detailů osobního života tak, jak to diktoval Mohamed, a obsahuje nařízení týkajícího se sexu, jídla, pobožností, cestování a veškerých právních detailů. Vzhledem k tomu, že Mohamed ustavil pravidla týkající se i těch nejmenších detailů všedního života, jsou tato pravidla součástí práva šaria. Proč je ale šaria nebezpečnější než džihád? Když lidé mluví o džihádu, mají většinou na mysli džihád mečem a násilí. Před násilím nás ochrání policie a armáda, Existuje však i subtilnější forma džihádu, realizovaná pomocí peněz, psaného slova a řeči. Tato forma džihádu nás má přimět umožnit fungování práva šaria v naší společnosti. Muslimové chtějí právo šaria, protože pouze v jeho rámci mohou praktikovat autentický islám. Šaria předepisuje formu vlády a její zákony. V Americe není možné v dnešní době praktikovat skutečný islám, neboť u nás platí ústava, která je podle práva šaria hloupým a neužitečným lidským výtvorem. Dílo Jeffersona, Adamse a Benjamina Franklina a celého zbytku otců Spojených států je v očích islámu urážkou. Deklarace nezávislosti a ústava jsou čirou hloupostí, protože jdou zcela proti právu šaria a potažmo i proti islámu. Proč? Protože Benjamin Franklin a všichni ostatní, kteří dali dohromady naši ústavu, neměli žádné skutečné vědění. Jak je to možné? Protože podle islámu a práva šaria jediné skutečné vědění vychází z Koránu a Suny. Mimo Korán, Síru a Hadísi neexistuje žádné skutečné vědění. A proto pouze zákony založené na Koránu, síře a hadísech mohou být pravdivé či správné. Žádné člověkem stvořené zákony naše ústava ani právní teorie nic neznamenají. Všechny jsou součástí tzv. džahílie, arabské slovo, které znamená nevědomost. Náš právní systém je založen na dvou principech – zlatém pravidle a kritické myšlení – Zlaté pravidlo je jednotným etickým systémem. Všem se měří stejným metrem. Když říkáme jednej s druhými tak, jak bys chtěl, aby jednali s tebou, máme na mysli všechny bez ohledu na rasu, pohlaví, náboženské vyznání nebo věk. Je to jednotné pravidlo, základ etiky. Islám je oproti tomu založen na dualistické etice. Obsahuje jedna pravidla pro muslimy. A jiná pro káfiry nevěřící. Stejně tak existuje jeden zákonník pro muže a jiný pro ženy. Islám není založen na kritickém, ale na autoritativním myšlení. Hledání pravdy se omezuje na jediné tři texty: Korán, hadísi a síru. To znamená, že právo šaria nelze měnit, protože nelze měnit základní texty. Z nichž vychází. Právo šaria se nedá přizpůsobit. To muslimové a stejně tak i my se musíme přizpůsobit šaria. Dalším základním myšlenkovým, etickým a právním principem islámu je podrobení. Všichni káfiři a všechny jejich instituce se musí podřídit zákonům šaria. Ve Spojených státech jsme také kdysi měli zákony, které podřizovaly jednu část společnosti druhé, například otroctví, které bylo založeno na rasové podřízenosti. Ty však byly v rozporu se zlatým pravidlem, a tak jsme je nakonec zrušili. Islám nad naší ústavou ohrnuje nos, protože je úplně v rozporu s právem šaria. Proto s příchodem islámu musí v Americe zavládnout šaria. Právo šaria v praxi. Dost už ale o teorii. Nyní si ukažme, jak jsou některé naše svobody v rozporu s islámskými zákony. Na chvíli si představte, že jste se dnes ráno probudili do světa, kde vládne právo šaria. Co všechno je jinak? Když řeknete, že Mohamed se živil tím, že okrádá lidi, půjdete do vězení. Svoboda slova v islámu neexistuje. Odporovat islámu je v rozporu s právem šaria. Mohamed by totiž žádné výtky netoleroval. Když dobil Meku, po modlitbě vyhlásil rozsudek smrti nad všemi intelektuály a umělci, kteří s ním nesouhlasili. A jelikož šaria je pouze papírovou verzí Mohameda, káže smrt každému, kdo s ním nesouhlasí. Svoboda tisku je jako svoboda slova. Šaria musí mít veškeré umění a média pod kontrolou. Jasně se to ukázalo na příkladu s dánskými karikaturami proroka Mohameda. Ty si utahovali z násilí v islámu. Když to viděli muslimové, reagovali na to násilím, vraždami a města byla v plamenech. Toto násilí vyvolalo v lidech strach a všechny káfírské noviny se vzdali své svobody slova a podřídili se islámu. Proto šaria zvítězilo nad naší ústavou. Právo šaria zakazuje jakýkoliv umělecký projev, který by mohl urazit islám. To znamená, že filmy, televize, internet a všechno umění na světě se podle práva šaria musí přizpůsobit islámu. Součástí našich zákonů je rovnost pohlaví. Šaria však velmi jasně vymezuje rozdílné zacházení s muži a se ženami. Vzhledem k tomu, že více než 95% zmínek o ženách v Koránu, síře a hadísech se týká podrobování žen, musí se v rámci práva šaria ženy mužům podřídit. Korán 4.34 Muži zaujímají postavení nad ženami proto, že muži dávají z majetků svých, tedy ženám. A ctnostné ženy jsou poslušny, a střeží skryté kvůli tomu, co Aláh nařídil střežit. Vzdorovité ženy nejprve pokádejte a vykažte jim místa na spaní a poté je býte. V Koránu se tedy píše, že ženy mohou být byty. Mohamed svou ženu uhodil a prohlásil, že by se nikdo neměl ptát, proč muž bíješ svou ženu. Právo šaría detailně vysvětluje, jak má být žena byta, co bytí předchází, kam a jak má být uhozena. Podrobování žen však nekončí bytím. Podle práva šaria má u soudu svědectví ženy poloviční hodnotu svědectví muže. Při rozdělování dědictví ženy dostávají oproti mužům poloviční podíl. Muži mají právo se rozvést, ženy ne. Šaria uvádí další a další způsoby, jak si ženy podrobit. Podle práva šaria jsou ženy zcela podřízeny mužům. Proč bychom to měli tolerovat? V Americe si každý smí pořídit zbraň, právo šaria však káfirům toto právo upírá. Pouze muslimové smí být ozbrojeni. Vidíme tu jak princip dualismu, tak i podrobení. Dualismus odděluje káfiry od muslimů. Podrobení si žádá, aby káfiři byli ve slabší pozici. Právo šaria umožňuje zabít odpadlíka od víry, člověka, který islám opustí. Odpadlictví je podle práva šaria nejhorším zločinem tolik ke svobodě vyznání. Podle práva šaria nikdo nesmí muslimy obracet na svou víru, muslimové však smí obracet kohokoliv. Princip podrobování je tu vidět velmi jasně. Dualismus a podrobení jako základní principy. Po každé tu jde o dualismus a podrobení. Jde o dualismus, protože vždy existují dva různé soubory zákonů. Podrobení znamená, že se oddělená skupina lidí, káfiři, ženy či odpadlíci, musí podřídit islámu. Právo šaria naše svobody nebude trpět, protože jsou urážkou Aláha. Mohamed nikdy nepřipouštěl svobodu myšlení, slova, vyznání či tisku, a ani právo šaria je nedovoluje. Americká ústava, deklarace nezávislosti a listina základních práv a svobod vycházejí z kritického myšlení, které se opírá o zlaté pravidlo. Právo šaria je zlaté pravidlo cizí. Právo šaria je založeno na jediné autoritě. Trilogy, sestávající z Koránu, Sýry a Hadísů. Jediná právoplatná forma vlády a zákonů je šaria. Na celou naši civilizaci nahlíží jako na džahíliu nevědomost. Celé to začíná následovně. Muslimové řeknou, naše právo šaria je nám tak drahé, naše zákony jsou tak skvělé, že podle nich chceme žít. Budeme se samozřejmě řídit vašimi zákony. Ale co se rodinných záležitostí týče, protože rodina v islámu tolik znamená, platí pro nás jenom zákony Aláhovi. Dovolte nám tedy, abychom si sami rozhodovali o našich rodinných záležitostech. Jako je poslední vůle, rodinný majetek, rozvodová řízení, případy domácího násilí a adopce. Žádná z těchto věcí pro vás není důležitá, protože je to způsob, jak spravujeme naši společnost a jsme od vás odděleni. Chceme své vlastní, zvláštní zákony, určené pro výjimečný lid, ty nejlepší z lidí, muslimy. Celé se to může zdát docela nevinné, zvláště pak pro dhýmí, politiky a profesory, kteří toho o islámu vědí jen málo. Tím, že takovým požadavkem vycházíme s otevřenou náručí vstříc, se jim zároveň podřizujeme, protože islám chce, aby bylo vždy po jeho. A proč by nám mělo tolik záležet na tom, jak bude mít nějaký muslim napsanou závěť? Zdá se to být maličkost. Nic. Nic, čeho bychom se měli obávat. Tento přístup však umožnil v Anglii vznik řady šaria soudů založených pro zprávu muslimských komunit. Anglie se tak stala zemí s dualistickým právním systémem a vzdala se tím své vlastní suverenity. Zavádění práva šaria v americké společnosti. Právo šaria je největším klínem na světě a tento klín je vražen nejen do anglické společnosti ale také už i do té americké. I zde je zavádění práva šaria v plném proudu. Právo šaria již bylo zavedeno v amerických městech, kde se muslimové schromažďují, aby vytvářeli svá vlastní království Géta. Na určitých místech v Americe dnes muslimky nevolají policii, když se stanou obětí domácího násilí, protože jinak by se proti ním obrátila jejich celá vlastní komunita. Muslimský manžel může svou ženu v souladu s pravem šaria být. Islámská komunita uplatňuje zákony šaria na místech, která ovládá. Tak vypadá zavádění práva šaria v Americe. Továrny, které zaměstnávají hodně muslimů, se musí podřídit zákonům šaria, vytvořit místo pro modlitebny a dát muslimům volno na modlitby. Právo šaria už je v Americe přítomno. Začíná to modlitbou, ale tím to nekončí. Jednoho dne nebudou ve firmách na vedoucích pozicích žádní káfiři, neboť právo šaria nedovoluje, aby muslimové byli jakýmkoliv způsobem podřízení káfirům. Za pár stovek let, až bude právo šaria v naší civilizaci káfirů úplně zavedené, si už na doby, kdy byli káfiři nadřízenými muslimům, nikdo nebude pamatovat, a toto je podstatou práva šaria. Spravedlnost podle práva šaria. A jako by té hrůzy nebylo dost, právo šaria navíc přichází s celou řadou dalších zákonů pro dhýmí. Jaké mají platit daně, jaké mají mít společenské uspořádání, jak si je podřídit a jak je ponížit. A nesmíme také zapomínat, že právo šaria nemuslimy označuje jako káfiry. To jsou lidé, které Aláh s Mohamedem nenáviděli. Symbolem spravedlnosti je u nás žena s váhami v rukou a šátkem přes oči. Náš soudní systém se snaží nebrat v potaz, kdo konkrétně před ním stojí. Nemusí se nám to vždy podařit, ale takový je ideál. V islámu však spravedlnost s páskou přes oči ideálem není. První věc, kterou soud zajímá je, jestli před ním stojí káfir nebo dhýmí, muž nebo žena. Protože zákon není pro všechny stejný. Tresty jsou také různé. I výše pokud a trestní zákonník se liší. Pokud muslim zabije káfira, nebude čelit stejnému trestu, jako kdyby zabil jiného muslima. Jelikož je právo šaria založeno na principech podrobení a dualismu, Znamená to, že jeho účelem je lidi zotročit. Proč bychom tedy měli tolerovat jakýkoliv aspekt takového systému? Proč bychom měli v naší civilizaci tolerovat zákony právo šaria, i kdyby se jednalo jen o finančnictví? Právo šaria je skrz na skrz prosáklé dualismem a podrobováním. Každý zákon se v tom či onom smyslu podrobení a dualismu týká. K právu šaria bychom měli mít nulovou toleranci, protože každý jeho aspekt je v přímém rozporu s našimi principy, jak vést lidský život. Neměli bychom tolerovat nic, co se týká práva šaria. Koho zajímá halal jídlo? Kdo má zájem na tom, aby byla v amerických koupelnách možná koupel nohou v souladu s právem šaria? Nechtějme zavádět nic, co má jakoukoliv spojitost s právem šaria, protože každý jeho jednotlivý aspekt je urážkou toho, kým jsme. Proto právo šaria usiluje o vyhlazení hostitelské kultury. Proč bychom měli dovolit čemukoliv z tohoto barbarského právního systému u nás existovat? Co se zákonů týče, je právo šaria úplně proti tomu, na čem stojí naše civilizace. Jak se chovat k lidské bytosti a co je definicí spravedlnosti. Právo šaria všechno zničí. Musíme tedy vědět, čím právo šaria vlastně je. Musíme mu vzdorovat na všech úrovních. Měli bychom být znechuceni, neboť je to nelidské. Není to žádný svatý zákon. Je to útlak, dualismus a podrobení. Musíme se mu postavit, kdykoliv je to možné. Lekce 15. Závěr. Když se káfiři setkají s islámem, jejich instinkt jim velí jediné: dohodněme se na kompromisech. My se vám v něčem podřídíme, islám se zreformuje a všechno bude v pořádku. Abychom pochopili, proč to nebude fungovat, musíme projít všemi kroky potřebnými k dosažení kompromisu. Především si musíme uvědomit, proč je reforma islámu logicky nemožná. A v neposlední řadě musíme pochopit, proč dobří muslimové, v uvozovkách dobří muslimové, nemůžou pomoct a nemůžou situaci vyřešit. Poněvadž ale většina káfirů o dějinách islámu nic neví, myslí si, že tento problém vyřešíme stejně, jako jsme vždy vyřešili všechno ostatní. Dohodneme se na kompromisu. V civilizaci káfirů je konec konců veškerý pokrok postavený na týmové práci a na kompromisech. První a zásadní chyba je myslet si, že islám je analogický s naší civilizací a že v něm platí naše pravidla. Porovnejme nyní ideály islámské civilizace s ideály naší civilizace. Porovnání ideálů Svoboda slova Především je třeba říci, že dokonalý muslim nemá žádnou svobodu, ale je otrokem Aláha a Suny. Islámu neexistuje svoboda slova, protože to by znamenalo, že můžete nesouhlasit s islámem. Existuje určitá možnost volby, pokud se jedná o kulturu, ale pro samotný islám jsou stanovena velmi přísná pravidla. Mohamed ukázal dokonalý příklad svobody slova, když získal moc v mekce. Zpočátku, když v Mechce ještě neměl politickou moc, přistupoval na debaty o své doktríně. Poté, co byl z Meky vyhnán a později se pak vrátil jako její dobyvatel, vydal rozkaz popravit každého, kdo s ním nesouhlasil. Když Mohamed zemřel, nebyl v Arábii jediný člověk, který by s ním nesouhlasil. Panovala tam nekompromisní a totální intelektuální podřízenost Mohamedovi a Islámu. Šaria zavrhuje svobodu slova. Islám toleruje diskuze o Islámu jedině, když je v počátcích a nemá politickou moc. Svoboda vyznání. Když jste muslim a chcete opustit Islám, stáváte se odpadlíkem. Islámského odpadlíka je dovoleno zabít. Odpadlík je horší než káfir. Korán říká, že odpadlíctví je horším zločinem než masová vražda. Neučí snad islám, že křesťané, židé a muslimové všichni vyznávají Abrahamovu víru? Není to svoboda vyznání? Podívejme se blíže na to, co islám říká o křesťanech a židech. Podle islámu jsou praví křesťané ti, kteří říkají, že Ježíš byl muslimský prorok, že nebylo žádné ukřižování, žádné zkříšení, žádná svatá trojice. Jediní praví židé jsou ti, kteří přiznají, že Tóra se mílí a Mohamed byl posledním židovským prorokem. Jinak z pohledu islámu nejste křesťan ani žid. Tolik k islámu a toleranci islámu jsou jediní opravdoví křesťané a židé dhýmí, protože musí prohlásit, že jejich svaté texty jsou neplatné a že Mohamed byl posledním prorokem židů i křesťanů. V opačném případě podle islámského chápání nejsou pravými křesťany ani židy, nýbež káfiry. A co ateisté, buddhisté, hinduisté, džinisté a další? Všichni jsou káfiri stejně jako křesťané a židé. Pokud by v islámu existovala svoboda vyznání, jak je možné, že se každá muslimská země po určitém čase stane zcela islámskou? Jak byste to vysvětlili z hlediska svobody? Otroctví. Korán schvaluje otroctví a vyzývá k otrokářství. Mohamed byl dokonalý otrokář, který s otroky obchodoval. Mučil je a vlastnil sexuální otrokyně. Přestože islám prodal američanům všechny jejich otroky, nikdy to nepřiznal a neomluvil se za to. Tuto část dějin v učebnicích nenajdete. Kritika. V naší kultuře můžeme kritizovat, co děláme, i to, co dělají političtí a náboženští představitelé, a napravovat chyby. Kritika islámského náboženství nebo politiky ze strany muslimů je zřídkavá a může vést k bolestnému konci. Svoboda tisku Poté, co v Dánsku vyšly karikatury Mohameda, byly zapalovány budovy, zabíjeni lidé a téměř každé noviny tyto politické karikatury neotiskly. O islámu můžete říkat cokoliv, dokud tím islám neurážíte. Svoboda tisku je podle práva šaria zakázána. Rovnost před zákonem. V Koránu je explicitně napsáno, že muslimům a káfirům příslušejí odlišné zákony. Muslimové nesmí být za zabití káfira popraveni. Káfiři nesmí v rámci islámského práva vypovídat proti muslimům. Celé právo šaria je založeno na jednom souboru zákonů pro muslimy, a jiném souboru zákonů pro káfiry. Etika Naše etika je založena na zlatém pravidle, které staví všechny lidi na stejnou úroveň. Islám je založen na dualistické etice s jedním souborem pravidel pro muslimy a druhým souborem pravidel pro káfiry. Aláh káfiry nenávidí a Mohamed nařídil jejich vyhlazení. Káfiři musí být podrobeni. Islámská etika používá dvojí metr. K muslimům je třeba se chovat dobře, a ke káfirům jako k druhořadým občanům, nebo ještě hůře, pokud se má za to, že je to nezbytné. Ženy. V Islámu jsou ženy podrobeny mužům. Před soudem mají jejich výpovědi oproti mužům poloviční hodnotu, rovnoprávné budou až v soudný den. V suně i Koránu se uvádí, že ženy je možné být. Mučení V suně je mučení povoleno a Korán doporučuje káfirům usekávat ruce a nohy a křižovat je. Mohamed káfiry opakovaně mučil, v některých případech mučení končilo i smrtí. Mučení káfirů je suna, Mohamedův způsob života. Sekulární státní zřízení naše ústavy oddělují církev a státní moc, ale islám vyžaduje, aby náboženství a stát tvořili jednotu. Právo šaria obsahuje náboženské i světské zákony bez rozdílu. Islám je teokracie. Přátelství. Přátelství je bezesporu jedním ze základních prvků lidského života. Mohamed se ale nikdy nepřátel s žádným káfirem. Jeho strýc Abu Talib ho adoptoval, vychoval, naučil ho obchodování a ochraňoval ho před Mekánci. Když zemřel jako káfir, Mohamed jej odsoudil k životu v pekle. V Koránu je 12 veršů, podle kterých muslim není přítelem káfira. Lidská práva V islámu nejsou lidská práva, protože v Koránu neexistuje pojem lidstvo, pouze věřící a káfiři. Káfiři nemají práva. Alách nenávidí káfiry a staví je na nižší úroveň než zvířata. Jelikož v islámu není nic, na čem by bylo možné se shodnout s naší civilizací, není možné dojít k žádnému kompromisu. Islám není součástí naší civilizace a nehraje podle našich pravidel. Jak chceme dosáhnout kompromisu s civilizací založenou na principech podrobení a dualismu? Je reforma možná? Mnozí intelektuálové si myslí, že islám je možné reformovat stejně jako křesťanství a judaismus. Zní to skvěle. Islám změní své principy a začlení se do života s ostatními lidmi. Bohužel to ale takhle nemůže fungovat, protože islám byl sestaven tak, aby nemohl být reformován ani změněn. Proč tedy chceme reformovat islám? Záleží nám na tom, jestli se muslimové modlí třikrát denně nebo pětkrát? Ne. Jediný důvod, proč chceme islám reformovat, je to, že je vůči nám agresivní. Nechceme reformovat náboženský islám, chceme reformovat politický islám. Proč je reforma problematická? Korán je dokonalý, úplný a univerzální. V Koránu se píše, že Mohamed je dokonalým vzorem muslima. Prvním problémem je to, že je trilogie dokonalá. Dokonalý Korán, dokonalá síra a hadísi. Jak chcete reformovat dokonalost? Proč by muslimové chtěli vylepšovat dokonalost? Když něco z Koránu vyjmete, znamená to, že tato část nebyla dokonalá. Pokud ano, tak to znamená, že Korán nebyl dokonalý. Vidíte, v čem je problém, když chcete reformovat něco dokonalého? Dalším problémem, na který narazíme při snaze reformovat islám, je množství detailů v suně. Síra má 800 stran a Mohamed je na každé stránce. Dále existuje Bucháriho sbírka s 6800 hadísy. Suna je velice obsáhlá a zachází do nejmenších detailů, jako například, kolikrát se má člověk nadechnout, když pije sklenici vody. Islámská doktrína má příliš velké množství materiálu, který by bylo třeba reformovat. Například 67 Mohamedovy kariéry proroka pojednává o džihádu. Nestačí proto přimouřit oko na několika místech a takhle provést reformu. Výmutí 67 síry není reforma vznikl by úplně nový text. Islám nikdy nevyřadí koncept, který stojí za jeho úspěchem – džihad. Veškerý úspěch islámu je založen na politické podřízenosti, dualismu a násilí. Vyžadování podřízenosti káfirů a používání násilí funguje ve prospěch islámu. Násilí nepřestane, protože fungovalo 14 let – a dnes funguje lépe než kdy dříve. Dobrý muslim. Někteří lidé si myslí, že problém islámu vyřeší dobří muslimové. V uvozovkách dobří muslimové. Kdo je dobrý muslim? Podle obhájců islámu je dobrý muslim někdo, kdo je příjemný. Takový pohled ale není v souladu s islámem. Tím správným a jediným měřítkem dobrého muslima je islám. Názor obhájců islámu na definici dobrého muslima není relevantní pro nikoho kromě jich samých a lidí podobně smýšlejících. Islám říká, že dobrý muslim je ten, kdo následuje Korán a Sunu. To je jediným kritériem pro dobrého muslima. Obhájci islámu si myslí, že dobrý muslim je důkazem dobrého islámu a že na doktríně samotné nezáleží. Muslimové s tímto ku podivu nesouhlasí. Muslimové mají pouze jednu definici dobrého muslima. Je to ten, kdo se podal islámu a následuje Korán a Sunu. Příčinou je islám, následkem je muslim. Obhájci islámu si myslí, že islám se podává muslimům, ale tito obhájci jsou neinformovaní, neznají fakta. A na této půdě nevědomosti se daří všemožným výkvětům fantazie. Existují tři druhy muslimů. Prvním druhem jsou mekánští muslimové, kteří jsou primárně nábožensky založení bez džihadistické politiky. Medínští muslimové jsou politicky založení muslimové. Pak ještě existují muslimové, kteří následují zlaté pravidlo káfirů na místo islámské etiky. Muslimové, kteří následují zlaté pravidlo, jsou do určité míry odpadlíci. Takoví muslimové často pijí pivo a nechodí do mešity. Všichni muslimové v sobě mají něco z káfirů. Civilizace káfirů toho může hodně co nabídnout. Někteří muslimové v mnoha ohledech upřednostňují káfirskou civilizaci před tou islámskou. Předpoklad, že každý muslim reprezentuje každým svým činem islám, je chybný. Je hodně dobrých lidí, kteří sami sebe považují za muslimy, ale jejich dobrota má původ v humanismu. Vzdělání. Musíme si položit následující otázku. Proč z našich daní platíme univerzity, které neučí o doktríně politického islámu? Neučí se o něm na žádné univerzitě. Jak je to možné? Protože se naše daně nevyužijí na vyučování dějin 270 milionů lidských obětí. Proč se naše daně nevyužívají na vzdělání o skutečných a úplných dějinách otroctví? Můžeme to změnit, pokud se sami začneme vzdělávat. Pokud budete pozbuzovat ostatní k tomu, aby se vzdělávali v otázkách politického islámu, můžete přivodit velkou změnu. Nejsme ve válce s terorismem. Jsme ve válce s nevzdělaností. A nepřítelem není islám. Islám je pouze doktrína. Nepřítelem je naše pasivní nevědomost. Musíme se s naší nevědomostí utkat. Problém není v tom, že by byl islám silným. To naše nevědomost nás oslabuje. Čas pro dnešní studium politického islámu byl vyčerpán. Závěrem jsme ukončili čtení z knihy doktora Billa Warnera Samostudijní kurz politického islámu. Příště se začneme zabývat právem šaria pro nemuslimy. Od mikrofonu studia Kali Svobodného rádia se s vámi loučí Ivan Votava. Setkáme se zase za týden v obvyklý čas. Do té doby vám přeji příjemné dny.